Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobot, všechny fanoušky hry Euro Truck Simulator, řidiče, řidičky, hráče a hráčky u další epizody ze série Euro Truck Simulator na kanále Krobot. Díky vám všem za podporu, za lajky, za komentáře, jsem rád, že sledujete a protože vy sledujete, tak já samozřejmě natáčím. Takže ještě jednou díky za vaši podporu, my tady máme další zakázku a zase další, řekněme, takovej historický taháč a dneska tady máme, já nevím přesně ten název, mod se jmenuje DAF NNT, nevím jestli to není třeba DAF 3300, těžko říct, každopádně líbí se mně, má to takovej ten předsazený motor, nevím jak přesně se specifikuje tento typ taháče, no ale vypadá nádherně, zase já si to vždycky nemůžu vynachválit, tady ty vzduchový filtry, bezvadný, parádní ten přední nárazník, takový ještě prostě klasický, to se nebojí, že poškrábeš. Hele, super. Pojďme se podívat, co máme za zakázku. Tak, zakázka. My vezeme tady ten živej dobytek a sice z Uteny do Liepaja. Takže z Litvy do Lotyšska budeme přejíždět hranice, ale nic zásadního tam nebude. 386 km, máme tu 5 hodin a 22 minut, takže pojďme se podívat na diagnostiku tahače. Jo, je to typ NTT, tak ne NNT, ale NTT, podvozek 6x4, kabina Cup Sleeper a má to 254 kW. Uvidíme, jak to pojede nebo nepojede, ten dobytek váží nějakých 14 tun, tak snad to uvezeme. No a během cesty se potom podíváme klasicky vyloženě na ten mod, já vám ukážu, co se tam dá nastavit, jaký byly volby, protože ty volby na ten auták byly celkem zajímavý. Takže pojďme tam hodit dvoječku a můžeme vjet, no. Ještě si to odbrzdím, tak. Už jsem se lekl, že to neodvezem, ne. Odvezeme, akorát si to musím odbrzdit. Takže tam leží kráva, nekecej, fakt že jo. No a jinak bych vás chtěl pozvat k nám na Discordový server kanálu Krobot, pokud ještě nejste na Discordu kanál Krobot, tak mrkni do popisku pod videem a je tam pozvánka k našemu Discordovému serveru, kde se mimo jiné věnujeme i hře Euro Truck Simulator. Tak jo, já jsem tady zapomněl přeřazovat. Tak hlavně, ať tady ty kravičky nevysypu. Takže trošku vyjedeme a jak budeme za městem někde na dálnici, tak se potom podíváme vyloženě na to, co ten mod obnáší. Odkaz bude v popisku pod videem. Kdyby tam nebyl, tak mě kontaktujte na Discord serveru normálně zprávou a já vám řeknu, kde, co a jak. A nějak nám člověče svítí do kabiny nebo co? Ne, ještě až ta další odbočka, jsem přehlídl. Jinak tady na tom modu se mně hrozně moc líbí tady to pravý zpětný zrcátko, který teda vypadá fakt super. Jo, a ona celá ta kabina jakoby je, že jo, taková spartánská, jo. Klasický pedály, pěkná šajtrpáka, prostě rovná úplně od zvrchu, od spodu. Klíček, tady nahoře je klimatizace, no a vzadu jedna postel na spaní, ještě ty sedačky, jo. Tady je sedačka pro dva lidi, vyloženě dvojsedačka. Hele, jakože vypadá to hodně, hodně dobře. No a krteček. Jakože fakt, že pěkný. Moc se mně to líbí, zase jeden z povedených modů. Tak, nemůžu si to vynachválit. Tak, jedem. Tak, pojď. Tady se něco staví po pravé straně, ale to nás zase až tak nezajímá. My valíme směr dnešní vykládka, ani nevím, jak se to město vyslovuje, takže se mi to špatně bude popisovat, ale to nevadí. Hele, to nevadí, my prostě jedeme, kam nás navigace vežene. A uvidíme. Měli bychom tam dojet úplně na pohodu, kolik nám tady píšou. 22.57 dojezd, tak nedá se nic dělat, takže dojíždět budeme za tmy, ale myslím si, že to není zase až takový problém. No a můžeme se tady podívat na náš náklad. Herná izbacha, teď jsem to málem vyklopil. Vypadá to fakt moc pěkně. Tak. Jenom taková prohlídka. Bezvadný. Já se musím dívat taky na cestu před sebe, aby jsme do někoho náhodou nenarazili. A tady už budeme teda na semaforu vybočovat vpravo. Bezvadný. Klaxon.
No, klaxon nic moc, čověče. Klaxon nic moc. Rovně už se jede a doprava teda to ještě stojí, jo? Kaunas, my jedeme teda na Kaunas, jestli jsem to dobře pochopil. Ježišmarja, poslouchej, jak ta brzda. Teď to nebylo slyšet, ale předtím to tam úplně zaskřípalo. Zajímavý řazení, já jsem se nedíval, kolik je tady kvaltů, teď už jsme na 8, takže to vypadá na 12 určitě. Málem jsem to tady teda tomu chlápkovi škrábl. My jsme na 10. Na 12. OK. Možná bude jen 12 kvaltů. No nevím, teď jsou zvědavé, jestli tam půjde i 13. Jo, půjde, i 13, výborný. Takže opouštíme Utenu a s našima kravičkama, které se tady pěkně vezou, teda jedeme vstříc a s naším NTT DAFem 3300 nějakých 297 kW a takhle to vypadá fakt jako luxusně. Pojďme se podívat na to, co to obnáší ten mod DAF NTT Duty. Nevím přesně prostě, jak se to specifikuje. Takže pojďme se na to mrknout. Jsou tady tři druhy kabiny, to Duty Cabin Cup Sleeper, jasně, něco mě to tam mění, což je to, co teďka právě my máme, a pak je tady Custom Sleeper, což je takový opravdu už teďka takový americký tahač s dvěma vysokýma výfukama a vyloženě celkově velkou kabinou uvnitř. Tady, když se podíváme dovnitř, tak vlastně ten sleeper potom má tady takovýto uspořádání té zadní části. Škoda, že tady není vidět, ale něco tam je, takže pozor. Takže to je jakoby co se týče těch kabin. Když potom půjdeme dál, necháme si tady ten duty, jasný. Tak co se týče podvozku, tak je tady 6x4 VB490 2 a 536, nevím, jaký je v nich rozdíl, my jedeme samozřejmě na tady tom VB536, když se podíváme na motory, tak máme 169 kW, 188, 229 a my jedeme tady s tou 254 a u těch převodovek jsou tady dvě. Já jsem si mohl vzít tady tuto, čověče, to mě nenapadlo, a já mám tady tuto a měl jsem si vzít. Já mám 16S160 a byla by lepší tady tato, ale to nevadí. Co se týče vnitřku, tak jsou tady dvě varianty palubovky, standardní a exkluzivní, my jedeme v té exkluzivce. Co se týče zajímavé je to tady u těch nástřiků, protože my jedeme tady s tím klasickým továrním, ale je tady jakýsi diversified transport. A co je pěkný, je tady ten DAF, což je takovej jako oprýskanej, moc dobrý, čověče, toto je povedený. Akorát, že tady tento nástřík jde dát jenom tady na ten Duty, na ten Cup Sleeper, to dát nejde, takže proto my tam máme krásně jasnou oranžovou barvu. No a co se týče toho vybavení potom tady, já to tady ještě přepnu do té, klidně tady do této, ne, dáme to do té klasické oranžové. Co se týče tady tohoto, tak potom je možný volba s nalakovaným a továrním předním nárazníkem. Tady toto neřeším. Co se týče tady té přední masky, tak je tady ta standardní, to znamená, tady nemá světla, má je tady. Pak je tady s těmato světlama, tuto myslím, máme takováto varianta a pak je tam takováto varianta. My tam máme tady ty vzduchový filtry, máme tam tady to zpětný zrcátko a je možný si sem dát potom ještě tady tu clonu. Nahoru potom chrovaná klasická clona. Co se týče tady toho zadního vybavení, tady jsem si ani nevšiml, že jde něco dát, čověče. OK. A jo, výfuk. Tak ten jde vyvěc nahoru, jo, toho jsem si tež nevšiml, takže kdybych si toho všiml, tak tom dám takhle. Co se týče nádrže, tak pak jsou tady varianty a může tady být i tady ta kulata. Co se týče tohoto, tak pak je tady plastový zadní blatníky. No a hele, to je tak jako v kostce všecko, tady se dá ještě
změní to zadní zástěrky a dá se nalakovat toto, jasan. Hele, takže to je tak nějak všecko, co se dá udělat v rámci tady tohoto modu, ale myslím si, že to stačí, tady nende asi ani ještě tak o to si ho nějak vyšperkovat, ale vůbec projet se tady v tom za mě pěkným oldschoolovým tahači. Takže ještě jednou odkaz na mod by měl být v popisku pod videem a pokud jsem ho tam zapomněl dát, tak se přihlašte k nám na Discord a napište mě soukromou zprávu. Nás čeká jedna speciální zatáčka tady, to teda čučím tady, my jsme na nějaké dálnici. No dálnici, tak to jsem asi přehnal, ale taková to odbočka, to se mě nechce ani věřit, tyjo. Tak. Šups, osmičku. Tak, tady to pěkně stočíme, jako neskutečná zatáčka, ty bláho, neskutečná. Tak, jede nám tam něco, nejede. Počkej, tady to mám špatně přeřazený, OK, tak rozjeď se hrci prcko, no a tak s tím rozjížděním to má trošku horší, tady ten Duff Peak, ale jinak jako dobrý. A když se dostane na nějakou rychlost kolem 60, tak je tam nádherný zvuk prostě tak, jak mě profukuje ta kabina. To je jako špička teda. A tady ta zatáčka, tady ta křižovatka opravdu teda jedinečná záležitost, to jsem teda koukal. No, máme to nějakých 116 km, takže ještě celkem dost. Tady klasika, kruháč. Teď jsem se lekl, že tam jsou uvnitř tyjo nějaký kamiony poházený a to je místní Stonehenge. Tak, rozjeď to a jedem. Teďka už jenom rovně, stále 111 km. A už je tam slyšet ten zvuk té kabiny. Jak mě to tady prostě profukuje. Máme to nějakých posledních 28 km a už nám začala hrát hudba, že zákazník na svoje zboží čeká, v tomto případě teda na ty krávy. My se blížíme do Liepaja, města v Lotyšsku, kde budeme vykládat tady ten náklad 14 tun živého dobytka, konkrétně to byly krávy. Tak, už se nám tam objevuje ta značka, výborný. Tady nějaký kruháč, ne, to je jenom, no, takovej zpomalovací koridor, nebo jak bych to řekl. Já jsem tady vjel hodně na hulváta, že na to, že tady byla 30, tyjo, jsem toho na 60, no ale spěchám, jako zákazník čeká na to, na zboží. Pěkně mě teda ty dálkáče svítijou, to je teda moc hezky. Tak, hodíme si blinkra, brzdí. Tady toto, ty zatáčky. Tady vidím úplný prdlajs, tyjo. Tak jako vyloženě dojíždíme do nějaké stodoly. My si to nevezem borcový přímo do maštale, tyjo. Ten náklad. No dost možný, čověče. Jedem teda někam na farmu, to vím, protože já furt jezdím teďka na ty farmy, páč to je nějaký ten achievement. Tak, blinkry. A tady je silnice ale. Tak, šups. A začínám pršet. Evikši, nekecej. Tak, brzda. Vykládka, kam to chcete, kluci? Hele, já spěchám dneska, takže 405 km, 19635 euro, to je celkem slušný vývar a 676 expu. Výborný, takže v dnešní epizodě jsme se projeli tady s tím Duffem NTT modovaný auto, ještě jednou. Odkaz je v popisku pod videem. Kdybych ho tam zapomněl dát, přihlašte se k nám na Discord, napište mě o zprávu a já vám dám vědět, co jak. Takže díky vám všem za sledování, díky za lajky, za komentáře, mějte se fajn a šťastnou cestu.